Takže ahoj, já jsem Sára a tohle bude moje Drag My Life. Takže jdeme na to. Takže moje Drag My Life začínalo tady tímhle. Prostě moji rodiče se do sebe zamilovali a moje máma po čase porodila mě. Potom jsem začala chodit od malička jsem měla mikádo, asi tak od 3 let. A potom jsem začínala postupně chodit do školky. Do školky jsem postupně začala chodit a do školky. Do školky první moje BFF byla Olesy. Jenže potom Olesy, já už jsem nebyla, byla jsem tady s tou Nelčou a nakonec Bájou až do první třídy, ale později, bohužel moje Bája, jsme byli už v první třídě a Bája si našla novou BFF, takže a mě opustila. A začátek druhé třídy k nám měla přijít nová spolužačka. Já jsem myslela, že bude fajn a tak. A ona prostě nebyla fajn, protože byla prostě hnusná, kousala nás a jmenovala se Denisa. A vlastně já jsem byla Sára, že? No a já jsem prostě se s ním začala trochu kamarádit a najednou jsem od ní chytla prostě, od jejich vlasů jsem chytla vši. Což pro mě bylo úplně strašný. Konečně jsem měla dlouhý vlasy a ona mi chytla vši. Tak já jsem jí řekla, nenávidím tě. Takhle nějak to vypadalo a nakonec jsem se s ní už nekamarádila, máma mi to zakázala. No tak jsem si pomalu začala prostě se zase kamarádit se všema. A třetí třída už byla docela taková lepší, protože už jako přišly na ty spolužačky. Terka se jmenovala druhá. Tam měla taky docela mikádu takový. Tak a prostě potom přišla i Lucka. Tam má i do této vlasy, ani se moc nezměnila. Ona nosí čulík. Jo, omlouvám se, ale moc dobře kreslit neumím. Lucka. Ano, tak oni byli jako ze začátku a takový kamošky a já jsem chtěla být prostě s nějakou taky BFF. No a jenomže Lucka, ona se mi zdála trochu ze začátku divná, ale už je jako fajn. A Jana tam měla asi tak ještě ve třetí úplně krátký vlasy, úplně, ani nemikádo. A ta nakonec byla s tou Terkou BFF. S Terkou BFF. A já zase sama. Takže sama. A nakonec ve čtvrté třídě, což byl minulý rok, už to bylo lepší, zase jsem tam ty kámošky střídala
jako prostě trika a tak. No a nakonec jsem prostě ve čtvrté třídě jsme měli novou paní učitelku na začátku roku. Novou paní učitelku, učitelka a byla docela jako zdála se hodná a jako byla hodná, ale prostě už prostě nedokážu nakreslit, omlouvám se, prostě nějak tak. A učitelka a prostě tak a já jsem jako se docela bála, protože jako změna docela po dlouhé době, asi po 3 let, myslím, jo. A máme ji až doteď. A tak. Ale jo, je hodná a později potom bylo vysvědčení 4. třídy. A jako docela jako na 4. třídu mě se dá dobrý, když jako nejsou nejchytřejší zrovna. Takže tak a měla jsem no prostě počkej, takový výzov jsem měla vysvědčení a měla jsem 1, 2, 2, 1, tak. No a za to jsem dostala nějaký peníze od mámy a jako tak. Byla jsem z toho strašně ráda, myslela jsem, že už budu mít tak asi 4 dvojky, ale naštěstí byly jenom 2, takže naštěstí to dopadlo dobře. Takže jako úplně super a za to jsem si šla koupit nějaké oblečení a tak. Tak, máma, kamarádka. A od té jsem dostala nějaké peníze, asi tak jsem dostala, myslím, že 100 kč a tak. A v 5. třídě, což jsem teď, jsem až doteď, zatím je čtvrtletní a to mám pořád stejnou paní učitelku, akorát přestup na druhý stupeň a jako jsou tam deváťáci a tak. A bohužel jako oni nám třeba říkají dar a tak a já prostě úplně jako blbý. A jako docela jsem se tam usmívala za začátku, jsou tam jako aj učitelé a přibyli nám informatika, nám přibyla. Takže jako dobrý dňu, ale jako nová třída, jako ne spolužáci, ale prostě ještě k tomu byla nová třída, což jako není zrovna ta třída nejještě, ale aspoň máme interaktivku. A přibyl nám nový žák, Honza, což je úplně šílený kluk, úplně strašný kluk. Úplně šílený, já ho prostě nenávidím úplně. Prostě nevím. Prostě úplně šílený. Jako úplně nekamarádím se s ním.
nekámoš. A od té doby aspoň to zabedu tak s těma známkama a takhle. A to je z mýho života vše, takže poprosím. A to je vše. Takže to je vše a ahoj.